Rychle spěch, než to spadne. Hele, a kde máš tu svoji dálnici, ty debile? Vole, tak ti zadám se po dálnici, vole. Jo, si koupil dálničku kvůli, vole, 20 kilometrům, vole. Ty piča se vzel. Asi bychom mu to mohli aspoň srovnat. Postav tu dálnici tady, kurva, už. Dělej, vole. Mám se řekl, no jedem na ještě, a ona, jo, tak to jsem zvědav, jestli tam vyjedete, vole. Říkám, oni jo. Co to je? Mistračku. S kuřecím máslem. Myslíš si, že v tom autě sedí holka, nebo ne? Ne, to by si holka nekoupila tady, to si kupují jenom teplouci. Ale prosím tě, nedělej ze mě buzeranta. Ne, to bude holka, Ale kámo. má kamo na boku Hello Kitty. No taky, jenom jsem si to ještě nenalepil. Čumu, já tam jako opatrně projdu. Tou kamerou, ale. Jo, na sobě. A čum jo, já tam opatrně projdu a bude natočený, že to je Hello Kitty. Takhle vole, čau Já vole. když se měřím od zadku, tak mám 10 centiáků. Já ho nemůžu najít. Tohle všechno půjde na story, vole. A jo, ty nebyle. Čau lidičky, dneska jsem tu s Petrem a s Danem. Nebudem to řešit, jdeme pryč. To bylo hrozně vtipný. Ten Petr, když jel, jo, od zadní auta, od cizí jel. A Dan, tak je to čurák. A ten jeho tempomat. Let it spread like a virus. Be a friend with the violence. Help, there's blood on my hands. Somebody save me from myself. I'm off of the meds and it might get hideous. Why so serious? Run for your life, cause it might get hideous. Why so serious? Change, can you swear some? Never mind, I forgot where I came from. Like wolves in the darkness, we've adapted the blindness. Fall asleep with the sirens out. There's blood on my hands. Somebody save me from myself. I'm off of the meds and it might get hideous. Why so serious? Run for your life, cause it might get hideous. Why so serious? No, čus. No, já jsem piči. To je jednoduchý, vole. Jako... Ne, to nevím. To kámo vůbec, kámo mě prostě ujela prdel na svodidla a čau. A již prosím tě, mám si už za 10, vole. Já už jsem souval i, vole, půlku dolů, že jo? Že co děláš? No, že couvu půlku dolů, že jo? Že jo, jsem půlku, vole, protože jsme se tam neměli kde vyhnout, že jo? Jdi do prdele. Abych tam nepustil Petra z mrtky. Jdi do pičí. Jo, vysaďte auto z mýho bavoráku. Mission Impossible. Víš, tady chybí? Počkej, jak si Dan rozbije hubu, vole. Ale on má nový boty, ne? Dan už nebude klouzat. Bez podrážky, jo. No, teď už nevědeš. Dělej, Dane, rychle! Počkej, stejně je to tak, tady počkáme. Ne! A vole, je prostě Petrova truba, chápeš? Oh, Kde je? já nevím. Co jste hodili? No, to je tu minci, kterou si koupil. Ne, kámo. 4 korun.
písník, vole. Jo! Change, can you swear some? Never mind, I forgot where I came from. Like wolves in the darkness, we've adapted to blindness. Fall asleep with the sirens out. There's blood on our hands. Somebody